Super, tak díky za uvedení, jsem rád, že tu jsem. Možná na začátek řeknu, nejsem visák, visu vůbec nerozumím a vlastně je to pro mě trošku výzva, trošku taková zajímavá zkušenost poznat se s tolika lidma, který jsou v této oblasti zkušení a challengeovat s tím trošku to, jakým přístupem my určitě k datům, který mají takovýhle charakteristiku přístupem. Takže buďte trošku zpovědavý, když uvidíte, že to děláme úplně blbě, tak mi to řekněte, já budu strašně rád a rád se nechám inspirovat. Já zkusím trošku nejdřív představit, co vlastně děláme, nebo co je Billeto. Důležitá věc, Billeto není Billeto.cz, takže když chcete vidět něco o Billeto, tak si dejte Billeto.com. My děláme platformu, která je globální a která je určená pro dopravce, takže vlastně snažíme se propojit ty cestující s těma dopravcema a dát jim úplně celý stack toho, co ten dopravce potřebuje as a service. Cloudu, globálně, v x zemích, blablabla. Co si pod tím představit? Představíte si to tak, že vlastně ten člověk si to někde koupí, že jo, na webu, v pokladně, v aplikaci, půjde do toho autobusu, tam to někdo zvaliduje nějakým prostě zařízením, ale na druhé straně ještě nějaký dispečer, který řeší, že ten autobus nejede, že má zpoždění, umí těm lidem dát notifikace, umí je přesadit, umí udělat náhradní spoj. Ten dopravce tomu umí napojit nějaké další služby, může upsellovat, může tomu napojit Uber, může pracovat s tím mnohem dál. Takže náš typický klient je nějaká od nejmenší dopravní společnosti až po relativně velký a nejčastěji máme musový a vlakový dopravce, ale máme třeba i loděk nebo nějaký vláček, co jezdí městem. Jo. No, vlastně to použití je strašně široký. A teď, jak to vlastně souvisí s datama? To, že my pracujeme, anebo já možná ještě ukážu víc. Proč vlastně to máme potřebu řešit. Já bylo to hrozně rád popisu jako ledovec. Těch 92% je pod tou vodou a těch 8% je nahoře a to je ten web. Ještě když někdo lidí, jak si řekne, jo dobrý, tak web, tam se prodávají jízdenky, fajn. To je taková ta zjednodušená mize. Ta složitá je, že to, co je dole, obsahuje spoustu věcí. To, co děláme, jsou nějaký big data, který analyzujeme, je tam nějaký kompletní BI, díky kterým vlastně ten dopravce ví, jaký jsou jeho zákazníci, jak jezdí, odkud, kde, kam, jaký jsou trendy, je tam nějaká zpráva cen, může s nima fungovat dynamicky, může dělat yield management, to, co je třeba typický v aerolinkách, že lidem, co si kupují lístky dřív, dá úplně jinou cenu než těm, který přijdou na poslední chvíli. A samozřejmě v poslední řadě ten člověk to musí nějaký portál, nějaký aplikaci koupit. A to je to, co teď děláme napříč. Pro představu, proč to řešíme globálně. V současnosti jsme tady všude, plus ještě nám tam pár zemí chybí, které jsme začali řešit teď poslední dobou, což je Chorvatsko, Turecko, nevím, možná ještě něco, na co jsem zapomněl. A to, že děláte takové věci globálně, tak nejednou přináší úplně nový problém. Že když my jsme začínali, tak jsme řešili jenom nějaký malý český dopravce a řešili jsme jenom ten náš malinký píseček tady. Jenže globálně je to trošku o něčem jiném, protože my často pracujeme s datama v místech, kde jsme v životě nebyli, o kterých nic nevíme, kde nemáme vůbec žádnou zkušenost a přesto pomocí technologií se snažíme dospět k tomu, Jak by to tam mohlo fungovat? Moje slajdy končí a se občas kouknu do taháku, abych na něco nezapomněl. Rozdělil jsem si to na tři takové témata, které vlastně s tímhle s tím souvisí a které jsou tomu, kdy jsou podle mě blízký. A nebo taky ne. Tím, že nevím, co to je, tak mi to pak třeba řeknete. A vlastně to velký téma jedno je nějakým způsobem identifikovat a konsolidovat zastávky. Vtip toho celého systému nebo té platformy je v tom, že my umíme ty jednotlivé dopravce propojovat mezi sebou. Takže si představíme třeba jeden case, co třeba řešíme na Slovensku, tam je Arriva Express, největší slovenský dopravce, který je jeden z našich klientů. A
oni se postupně potřebují propojovat i s dalšíma dopravcema, který doplní tu jejich celou síť a postupně přejdou pod ten jejich název. Nicméně to fyzicky jsou úplně jiný firmy, mají úplně jiný data. A to hledání nad tím funguje multimodálně, takže už to není to, že hledám z bodu A do bodu B a prostě to nějaká linka je nebo není, ale musím počítat se všema úsekama mezi tím, se všema pěšíma přestupama, se všema prostě nutnýma čekáníma, které tam jsou a dohromady to musí fungovat. Což zní jako relativně jednoduše, tak se řekne OK, tak ten dopravce si někam nahraje nějaký řád nebo se nakliká. Že v tom vzniká ten problém. Jakmile ten dopravce se má spojit s jiným, tak musí oba dva stejným způsobem chápat tu zastávku. Takže by se zase člověk řekl, no jasně, tak to je v pohodě, tak prostě ta zastávka se nějak jmenuje a někde je. Problém je, že data o zastávkách jsou obecně velmi strohá a jsou často plná chyb. Takže vlastně to, jak to ten dopravce interpretuje nám, je, že jeden prostě nazve zastávku, já nevím, náměstí, druhý nazve pošta, jo, třetí nazve nějak jinak, jeden jí dá lokaci, druhý nedá nic. A my teď nevíme, nebo jenom na základě těch strojích dat, není možný určit přesně, kde se vlastně mají napojit ty autobusy, ten jeden na druhé, aby to celé napojení fungovalo. Takže tohle otvírá hromadu problémů, kterými se zabýváme. Ještě další jakoby pohled, aby to nebylo úplně snadný, je v tom, že když se to dělá globálně, tak u všech zastávek se, kromě toho, že mají třeba alias, že se to jmenuje Unemocnice nebo UNEM, nebo Unemocnice milosrdných bratří, cokoliv, tak ještě to mají vlastně i v jiném jazyce a i ten jiný jazyk má další aliasy. No, takže jedete do Vídně, někdo tomu říká Vídeň, někdo tomu říká Věn, někdo tomu říká Věna. A teď pracujete na jednom hodně rozměrech a v nich musíte poznat, jestli ta jedna věc opravdu je ta samá věc v těch ostatních kontextech. Jak vůbec k tomu přistupujeme? Těch částí, jak k tomu dospět, je docela dost. To první je, že nějakým způsobem pracujeme se semantickou analýzou. Každý běžný jazyk prostě má několik pattern, který se nakonec začnou opakovat. A každý člověk ví, že nám je náměstí, nem je nemocnice a tak dále. A oni se většinou nejdůsobí dobře identifikovat na začátek. To zní strašně snadně. Problém je, že aby ten automat, který to celý dělá, protože reálně takové rozdělování a slepování nedělá nikdy člověk, že těch zastávek jenom v Čechách je, nevím, asi 180 tisíc nebo na takové čísla teď jsme, takže to fyzicky nikdy žádný oči neviděli. Jo? Oni zvládnou vidět jenom úplně nejmenší zlomeček. Takže ten automat to musí nějakým způsobem poznat. A on musí poznat i to, kde je ta zkratka, neznamená jako žádný takové generálně jasné slovo, ale je to prostě, já jsem si tady dal krásný příklad, Brandýs nad Labem, takže mám Brandýs NL, každý ví, že to je nad Labem, a pak mám Kostelec NL, takže Kostelec nad Lesy, nějaké. OK, každý to místní ví, ale ten systém už jako nemá, jak poznat, že to jsou ty lesy a že to L je to Labé a teď jako vůbec na to přijít. Takže první, s čím se snažíme pracovat, je, když v té celé trase zachytíme aspoň pár GPSek a snažíme se lokalizovat, kde pak ta zastávka asi je. Jo? A z toho už zjistíme nějaký distrikt a nějaký region a nějaké takové věci, ale prostě máme aspoň nějakou hrubou představu, kudy ta trasa asi tak by mohla být. Protože pak už se s tím dá pracovat i tak, že se udělá nějaká třeba interpolace mezi těma bodama a víme, kudy asi tak ta trasa by optimálně vedla a díky tomu se to dá odhadovat. To je krok jedna. Samozřejmě, aby to nebylo úplně snadné, tak to, že uhodneme, jakože tahle zastávka by byla v tomhle okolí, neznamená, že druhá zastávka, co se jmenuje a je v tom okolí, jako, že to je fyzicky ta samá, protože fyzicky ta samá zastávka pro nás znamená, že ji vlastně spojíme do jedné a víme prostě navždy, že to je úplně jako jedna fyzická věc. Ale o tom může být označník, ona se nemusí být zastávka. Třeba krásný příklad je Florence v Praze, tam máte zastávku metra, tramvaje, autobusu,
dálkové dopravy. A ty všechny označníky jsou od sebe strašně daleko. Jo? Třeba ty dva nejdelší jsou od sebe půl kilometru. A to už je docela velký rozdíl, jako když tam pěšky to půl kilometru jdete, nebo když to tam nejdete. A s tímhle si už musíte počítat i v rámci třeba toho přestupu, že na jednu stranu jako řeším dilema. Jasně, ten člověk půjde přes tři přechody a bude tam mít jeden podchod a nějaký semafor. A na druhou stranu to mám úplně u nosu. Já musím poznat, v jakou chvíli ty zastávky sloučit a v jakou ne. Takže třeba další z těch indicí je druh té dopravy, který nějakým způsobem koreluje s tím, jak je ta doprava vnímaná. A že prostě obvykle bývají autobusové zastávky, ta jedna, protože se většinou konsolidovala, a obvykle autobusová odlapová bývají mezi sebou nějakou vzdálenost. A tyhle všechny veličiny se samozřejmě liší a aby jsme tohle všechno nějakým způsobem uměli zachytit, tak tomu používáme machine learning. Což je nástroj, který je vlastně protkaný celým tím naším systémem a který bez kterého bychom se neobešli, protože nic jako deterministicky určit, jako v Čechách to funguje takhle podle této tabulky a v Brazílii to funguje takhle, nic takového úplně není. Ta databáze se postupně rozrůstá, musí být živá a musí být furt aktualizovaná a furt ověřovaná a to je to, v čem nám ten machine learning hrozně pomáhá. Docela častý problém ale pak je, že vlastně my od těch dopravců dostaneme třeba nějaký název zastávky a od jiného dopravce nějaký jiný název zastávky a ani v jedné lokaci není vlastně žádná, tak to je nakreslil, jestli to nejde fixku, ani v jedné lokaci není vlastně žádná lokace, ani v jedné trase není žádná informace o lokaci. Takže se nám vlastně stane něco takovýhodle. Jo, takhle je jedna linka. A tady jako nějaká zastávka, která se jmenuje úplně stejně jako v jiný lince. Takže my si myslíme, OK, tak ono asi to může být takhle. No ale nebo to taky může být takhle. Že prostě ten název je jenom stejný, protože zastávka na Lichtě, tak těch je v Čechách jenom asi 50, jo. No a teď, aby my jsme poznali takovýhle problém, tak s tím musíme nějakým způsobem pracovat. Musíme zase analyzovat kontext okolí, musíme analyzovat, jaká je to oblast, jak je velká pravděpodobnost, že to jsou ty samé linky, protože pokud se ty linky třeba potkají ve dvou zastávkách, chvilku jedou společně, tak jako je asi vysoká, pokud se stane tohle, tak vlastně my nevíme, jestli to je tahle situace nebo tahle stát. Že kdybychom to špatně určili, tak nám vznikne něco, čemu my říkáme teleport. Což je věc, která, když krásně se na to dělo, než jsme na to přišli, kousek od Brna jsou nějaké babice a kousek od Prahy jsou taky babice. A nám to Praha-Brno hledalo za 15 minut. Jo, my jsme si říkali, tak paráda, jak jsme objevili nějakou dílu na trhu. Prodáme to student agenci a pecka, že jo. Nikdo nechce stát na D1. No. Pak se ukázalo přesně tenhle ten problém. Úplně špatnou logikou, bez vnímání kontextu a díky chybným datům od dopravců se nám prostě slepily dvě zastávky, které spolu nemají vůbec nic společného. Ale samozřejmě ten grafový algoritmus, jak jinak si řekne, jo, paráda, tady je to spojení dobrý a jsem to za 10 minut a tváří se to optimálně. Samozřejmě detekce nějakého teleportu je relativně snadná, když máte ty lokace, tak prostě víte, že rychlost nějakého dopravního prostředku má nějaký limit a víte, že asi tam nebude jezdit Shinkansen, aby to šlo takhle rychle. Takže to je jeden druh problémů. A vlastně ono obecně, když takovým způsobem přijdeme nějaký problém, tak je potřeba, aby nějaký člověk samozřejmě vyřešil. Už z těch 100 000 zastávek, se kterýma pracujeme, tak to jsou nějaký prostě promilé procenta, maximálně 1%, který jsou fakt špatně a který prostě automaticky ani pomocí machine learningu, ani pomocí žádný technologie neumíme opravit. Takže tam nám to vyleze do nějakého ručního zpracování. Problém je samozřejmě o všech lidech, protože ten člověk, který tam prostě sedí a odklikává to a kontroluje, to může taky udělat chybu. A když to jednou tak jako slepí, tak
vlastně už jako neexistuje síla, která by to jako rozlepila, takže nám to vlastně otevřelo úplně nový prostor problému trackovat kompletní historii toho, co kdy, kde, kdo jak udělal a nějakým způsobem ještě auditovat, jako jestli to je dobře a pokud to těma statistikama a těma odhadama prostě challengeovat, jestli to je vlastně pořád dobře, jestli tam nebyl chyb. Třetí, to už je asi čtvrtý druh problémů, který tam nastává. Je vlastně, co vlastně obecně, to už jsem trošku zmínil, jsou ty aliasy, ty názvy, protože jedna věc je, že ta zastávka se jmenuje nějak a ten člověk to chápe, a druhá věc je, že my ten název teď jako by neumíme sloučit a neumíme automaticky úplně, nebo bez toho machine learningu neumíme učit, který z těch názvů takový ten lepší, jo? Že se to jmenuje Brandýs nil a nebo Brandýs nad labem. A víme, že ten Brandýs nad labem je prostě takový jako víc říkající název. Takže všechny vlastně takovýhle věci my ten systém učíme. Děláme to obecně tak a tím už navazuju vlastně na tu další část toho problému, jak to děláme v těch cizích zemích. Protože dělat to v Čechách je relativně snadný, všichni to tady známe, víme co, jak, kde, jak to funguje, ale dělat to třeba v Brazílii, což jsme řešili teď a ještě to stále řešíme a dlouho řešit budeme, krom toho, že to je o hodně větší země, má úplně extrémně málo dat, oproti tomu, jak jsme na tom tady, tak tam prostě nemá nic, tam sehnat jako dobrou GPS lokaci či název nějaký zastav je opravdu jako těžký. Takže tam se jede úplně od nuly. No a my přijdeme do té země a teď vymýšlíme, jako co tam je. Snažíme se pochopit ty zvyky, jak ty lidi vnímají ty zkratky, jak ty lidi prostě to pojmenovávají. Jo? A postupně máme nějaký vzorek dát a pustí se to do toho machine learningu a ona nám to řekne. Hele, tady tohle si myslím, že se takhle jako má sloučit. A musí to projít nějaký lokální člověk, který ten track zná a řekne, ano, tohle je v pořádku a tohle ne. A pustí se to zase dál na dalším vzorku dat. A ten machine learning postupně prostě nám jako vylepšuje tu knowledge base, kterou v tom daném trhu máme. Takže v rámci tohoto pak jenom nějak lokálně se snažíme korigovat, jestli to je v pořádku. Ale aby jsme se samozřejmě dostali do tohle stavu, tak musíme pracovat ještě se spoustou třeba lokálních služeb, které nám dodají nějaké externí informace, čemu to třeba přirovnat. Když děláme Českou republiku, tak pracujeme s daty Google, pracujeme s nějakýma OpenStreetMaps, pracujeme s daty ze Seznamu a prostě hromady dalších zdrojů, včetně třeba našich vlastních z těch zařízení, co nám jezdí v těch autobusech a sbírají ty lokace a upřesňují. Tam je to úplně nejjednodušší, protože sami sobě můžeme relativně věřit. Takže v každý jiný zemi vlastně jsou trošku jako jiný ty lokální zdroje. My musíme s nimi začít pracovat vždycky, takže nějak je tam modulárně zapojit, ale musíme ještě nějakým způsobem dlouhodobě měřit tu jejich validitu, jo, a nějak si orientovat, jako kdo tam má vlastně tu pravdu, protože to je ta věc, kterou na začátku jako nevíme. My jsme si naivně mysleli, že když jako přijdeme kamkoliv na světě a je tam Google, tak jako, že super paráda, tak jako dáme vizirám, bude to rychlý. A on ten Google vlastně jako nemá všude úplně stejný informace, vlastně má jakoby dost výrazně odlišný a nemusíme jít ani úplně daleko, stačí třeba do Polska. Třeba v Polsku vnímá Google okresy jako jiným způsobem trošku než v Čechách. Jo? A teď aby to všechno dohromady fungovalo, tak je potřeba to ještě challengeovat s nějakými jako lokálními službama a porovnávat to a prostě občas někde zase rozhodovat, jako se správně a co ne, než se to ten systém naučí. A to je asi víceméně všechno, co se týká toho, když se vstupuje na úplně nový trh, kde to prostě neznáme. Je to samozřejmě kontinuální proces, je to něco, co se neudělá jednou a jako pak lehálo, protože zastávky pořád vznikají, zanikají, slučují se, mění názvy a je potřeba, aby ten systém byl automatický a živý a zvládnout tohle to všechno dělat sám, aby jsme tam nemuseli mít armádu do boku, protože pro srovnání tím, jak se vlastně teď otevřely data český, tak nějakým způsobem se zpracováváme jízdní řády a děláme se všechny tyhle věci jak pro naše klienty, tak pro nějaké vlastní potřeby. A,
a v těch datech je regulárně vědec. A samozřejmě existuje nějaká centrální databáze, která je jako docela dobře zpravovaná, ale když se nikdo nedostane, protože to nejsou ty otevřený data, my si musíme udělat znova. Ale dosáhnout něčeho, na čem prostě nějaký soukromý subjekt pracuje v řádu prostě přes 10 let a vylepšuje to a udržuje to a hýčká si to, jenom v nějakém zlomku lidí, protože jako my na to nechceme dávat úplně jako rozpočet, když všechny nejsou jako zas tak velký trh, ve kterém by se to vyplatilo a kde by se to jako vůbec někdy vrátilo. Tak prostě chce hrozně velkou pomoc těch technologií. No. A právě proto my vlastně jedeme na Amazon a využíváme machine learning, hrajeme si ze škálovatelností a děláme to všechno strašně levně, protože prostě toto je ta konkurenční výhoda. Pak mám ještě jedno takový téma, jakým způsobem ty data umíme využívat v provozu. Tohle je, když už teda máme, dejme tomu, celou tu síť dopravní, víme, jako, kde jsou ty zastávky, jaký mají GPSky, víme, jaký tam jsou řády, všechno krásný. A teď nový problém, když uvažujete nad tím, že propojete dopravce a děláte věci multimodálně, je zajistit tomu cestujícímu nějakou validní cestu, protože ono říct se jasně, tak jako jedu z bodu A do bodu B, tak mi ten graf najde takhle tu cestu a řekne mi jasně, tak tady jako čekáš 5 minut a tady ti to jde. Ono to zní hrozně snadně a ono to jako je snadný. Ale ve chvíli, kdy nad tím chcete ty věci prodávat a chcete, aby ten jako koncový zákazník měl nějakou experience, tak musíte přemýšlet o programu, musíte mu dát nějakou lepší službu a udělat něco prostě, co tu dopravu posune, protože my věříme tomu, že doprava by měla být nějakým nositelem inovace, ono to tak vlastně, historicky si to vezmeme, tak vlastně celou dobu bylo, že když si vezmeme, kde v Americe, když si zavedli železnici, tak to město úplně rozkvětlo, jo. Takže a teď vlastně je doprava trošku symbolem něčeho, kde žádná inovace není. Takže to, na čem my pracujeme s datama, je, že my vlastně se snažíme zaručit tomu zákazníkovi nebo ten koncovým uživateli, že to určitě stihne. No, takhle to zní jako strašně subjektivně, ale vysvětlím, jak to děláme. Představte si, že na základě toho, že sbíráme data v každém tom autobuse, kde máme nějaké to zařízení, tak máme obrovskou masu statistických dat a víme, jaký je reálně zpoždění v určitou zastávku, v určitou dobu, ráno, večer, záleží na tom, jestli ta zastávka je na vesnici, jestli je v městě, jestli to je leden, nebo jestli to je červenec. A všechny tyhle data sbíráme a děláme se z nich nějaký forecasty a nějakým způsobem s tím pracujeme tak, aby jsme mohli vyhodnotit pravděpodobnost, že se mi tohle sem napojí a že mi tohle neujede před nosem. Aby jsme mu tady jako nedávali jako strašně velkou pauzu, aby to jako vždycky stihlo, aby tady nebylo půl hodiny. A zase na druhou stranu, aby jsme mu tady nedali 5 minut, už víme, že prostě 99% šanci máme, že to nestihne. Takže složitě doulujeme data a počítáme celkovou pravděpodobnost od A do Z prostě nějakého libovolně složitého spoje a na konci řekneme, ano, máme 95% pravděpodobnost, že to takhle dopadne, protože víme, že statisticky to takhle dopadá a že je pondělí a že zrovna není státní svátek, takže víme, že, jako, že tam je trošku zácpa, tak si tady dáme rezervu a prostě doporučíme mu něco. Zní to možná trošku abstraktně, ale je to nějaká věc, kterou budeme brzo už někomu nabízet. Takže teď jsme v nějaké fáze, že se s tím hrajeme, že si to testujeme a je to hrozně zajímavé, jaký data z toho lezou, protože když se to pak challengeuje s některýma věcma, který nám v Čechách je to snadný, v Čechách máme i dost, takže máme to furt s kým srovnávat a můžeme si říct, jako, jestli to je dobrý nebo nemůžel, zase tam nemáme ty data těch dopravců většinou. Nicméně v některých případech to ukazuje hrozně zajímavé věci, jo, že třeba nám to řekne, že stihneme jako dřívější autobus, než by nám vlastně ten IDOS řekl, že stihneme, protože prostě statisticky občas on tam přijede dřív a víme, že to je večer a on jako večer vždycky přijede dřív. Jo, a ten řád samozřejmě pracuje jenom s nějakou střední hodnotou, že ví, že prostě řední zastávky na dvou to trvá 15 minut, ale to, že o půl noci to trvá jako jenom 13 a díky tomu mi to všechno jako vyjde líp.
je prostě v tu chvíli už jako signifikantní změna, která mě prostě posune dál. Další faktor, který do toho vstupuje, je, že vlastně pracujeme s nějakým vyšším přesunem, protože to je věc, která je dynamická a která je relativně složitá. To si myslím, že je hodně gisová věc. A nějakým způsobem počítáme vyšší přesun, že tam zahrneme samozřejmě, jaká je ta elevace a jestli tam jsou tedy nějaké podchody a jestli se tam čeká na semafor a hromady takových dalších věcí. A někde nám prostě jde, že se vyplatí jako vykašlat se na tohle, ale prostě si tady jako vylezu, tady si to přejdu pěšky a tady tohle je prostě 100 metrů a tady je prostě dvě zastávky chytnu díky tomu, na tom, co projede dřív. Takže tohle se za mě nějakým způsobem to, jak by mohla fungovat, nebo jak se snažíme, aby fungovala doprava a jakým způsobem využíváme data, které jsou nějakým způsobem spojení s lokací. Takže na mě asi všechno. Si nejsou žádné dotazy. Rávodze, děkuji Jirkovi za přednášku o další aplikaci nejen prostorových dat a o přednášku o velmi zajímavé české službě, která vypadá to, že bude velmi brzo do světa. Dotazy jsou, máme tady jednu z otázek, plánujete nějaké veřejné API, pracujete s hrozně moc daty a jestli možné pak nad vámi další aplikace třetích stran? Skvělá otázka, plánujeme, nebo respektive je to něco, co ještě nejsme v té fázi, že bychom ho úplně mohli odevřít, protože my věříme tomu, že zase, když už něco chceme vypustit, že to musí být dobrý, že tam musí být skvělá dokumentace, ale přesně je to směr, kterým my jdeme a kterým chceme jít. Kromě toho dělat API, prostě děláme open sourceové věci a snažíme se to, co uděláme, prostě dát někomu dál, aby sám to prostě vzal a někam posunul. Takže to, jak ta platforma funguje, nebo jak v budoucnu bude fungovat, je, že by se na ní mohl kdokoliv napojit a co udělá svoji vlastní aplikaci na prostě prohledávání význích řádů, a jak se na tom udělá SMS řízenku, proč ne. My v tom vidíme potenciál vzniku nových možností a nemyslíme si, že to, ty aplikace, které napadnou nás, musí být nutně nejchytřejší. My se spíš snažíme být ten podvozek pod tím všim, že jo, 100% jo, doufám, že se nám to povede odevřít brzo, protože tím, jak teď expandujeme do hodně zemí, tak je to strašně náročné a asi si každý může představit, že takové ty jako věci, jako někde něco publikovat a starat se o tu komunitu a tyhle věci jsou tak trošku jako v druhý řadě, ale my máme jako důležitý. Děkuji. Už to je asi čtvrtá přednáška, která mluví o otevřenosti, o tom, že bez otevřenosti nejde inovovat. 100%. Další otázka návaznosti na předchozí přednášky a pracujete s daty o počasí v rámci statistiky, v rámci plánování? Jo, pracujeme, ale ne moc v tomhle kontextu, ale pracujeme úplně v jiném kontextu. My máme docela sofistikovaný yield management, což je dynamická cena a tam s tím pracujeme hrozně moc. Takže když máme nějakou předpověď a víme, že třeba dle toho máme nějaký forecast a máme nějaký scénář. Jo? A ten nám říká, že když sprší, tak se prostě třeba nějaký vlakový spoje ruší, nebo se zaplní víc, nebo prostě tohle nazbíráme statisticky a nějakým způsobem na to zareagujeme. Takže pracujeme s počasím, pracujeme třeba s tím, že v daném městě je nějaká událost. Když je Kalesov, Ostrava, tak víme, že prostě dynamický vliv na cenu to má úplně maximální, no? Takže pak jako samozřejmě ty lístky jsou drahý, no? To bude možná někomu vadit. Nicméně těch faktorů je hodně a počasí jedno z nich. Další otázka, využíváte data, co uvolnili dáno chaos? Jo, to jsou přesně ty data, o kterých jsem mluvil, ze kterých mě vlastně stavíme ten český systém. Problém je, že jako nevidím do toho ze strany kapsu a vůbec netuším, jestli vlastně ty data jsou tak špatný už od těch dopravců, anebo jestli tam jako přidávají nějaký, já nevím, jak bych to nazval, nějakou chaotic monkey, která se snaží to ještě jako trošku nám zamíchat ty karty, ale jo, pracujeme s nima a myslím si, že je docela úspěšný, několik našich klientů už nad nima jede. Shodou okolností teď chystáme třeba celý Olomoucký kraj, těch dat je docela dost a těch chyb je tam teda úplně neskutečný mraz. Takže
převážně nabíkala, pracujete nebo chystáte se využít do toho ze sociálních sítí? Data ze sociálních sítí využíváme zase nejvíc v tom dot managementu. Ono, tam jako to dává velký smysl. Prostě zjišťujeme, když máme nějaký lidi, který prostě víme, že se přesunou z jednoho místa do druhého, tak se snažíme to dostat do toho BI-ka, do těch big dat a těm dopravcům jako ukazovat nějaký trendy. Je to v plenkách, takže to není něco, jako, s čím bychom měli nějakou maloletou zkušenost, ale my si těm dopravcům snažíme pomoct. Naším cílem není prostě jim prodat systém a čau. My chceme, aby oni odevřeli oči a začali trošku přemýšlet jinak, že český dopravce typický, jako, a doufám, že nikoho neurazím, ale prostě typický český dopravce je takový strejda, který mu jako moc na tom nezáleží, jo, hlavně, že dostane dotaci a jako tak, jestli tam ty lidi jako vozí nebo ne, to už je vedlejší, jako, radši když ne, protože my neušpiníte na autobus. A my se snažíme ten mindset trošku otočit, aby ten malý dopravce mohl dělat to samé, co dělá třeba student agenci, který to podle mě jako dělá dobře. Prostě dát mu nějaký servis, starat se o ní, dát mu možná, ať si to rezervuje, ať si to zruší, jako proč ne. Takže a mě to bohužel trošku je těžší boj vysvětlovat té mase, že to jako je důležitý, jo? Že ty dotace prostě tady třeba nejsou navždy a že vlastně starat se o toho zákazníka je dobře, protože on pak se mnou bude jezdit, bude rád a pak mu třeba prodám ten hotel a nebo mu přeprodám ten taxík a něco na tom vydělám dál a prostě tak, no. Já jsem úplně s tou textem. Děkuji. To je pořádný otázky z publika. Máš někdo na jednu otázku? Říkáte, že expandujete do zahraničí. A to, co jsou vlastně země, kde nejsou zastávky. Jsou tam takový ty maršrutky, že jo? A pracujete s tím, protože myslím si, že procentuálně to je několik stovek milionů obyvatel, který takhle cestují. Přesně tak. Pojďme to zrovna ta Brazílie, když opomenu ty velké terminály, které jsou v São Paulo a v těchto zemích, tak prostě tam se zajde do toho městečka a tam všichni vědějí, jakože ten autobus jde prostě od té ulici a jakože má to a on zastaví. No a jsme se tam samozřejmě hrozně těžko. Takže tam prostě pivotujeme a zkoušíme, co jako tam bude. A tam zavedli jsme si tam něco jako nepřesná lokace a že tam máme jenom lokaci města a nějakým způsobem se s ním snažíme experimentovat jako co to dále. Na druhou stranu ten lokální trh, to tam prostě znám, on s tím počítá. Lidi, když si koupí tu jízdenku z nějaký vesnice, prostě kousek od Kybrolandie, tak prostě ví, že na ní vládne, že ho mu zastaví a že prostě jo, on tam má napsáno, že jede v 16, ale on jede vlastně ve 30, protože v 16 jako je tam na začátku toho města a já vyžívám ještě spoustu času. Takže to jsou jako věci, se kterými úplně systémově asi jako hnout ani neumí a možná, že to ani není potřeba, ale snažíme se tomu dát nějaký jako malý řád, aby ty lidi aspoň věděli, že jak to tam zhruba chodí, jaký je to lokalitě, snažíme se tam dosypat co nejvíc dat, aby jsme to nějakým způsobem identifikovali. Ale ještě jsem sám zvědavý, co tam uděláme s tímhleckým, protože tohle je třeba problém pro cizince. A to, co my se snažíme dělat třeba v Brazílii hodně, je otevřít ten autobusový trh cizincům, že to je relativně složitý se v tom vyznat. Oni tam mají spoustu takových těch věcí, které fungují na systému, no to já vím, že to je takhle, jo. Vy přijdete někam na zastávku, tam je jedna docela kuriozní věc, tam si sice můžete objednat lístky online, ale musíte si vyzvednout jízdenku jakoby u bávy na přepážce, jo, protože ona vám musí dát prostě z fiskální tiskárny papírek, jo, takže s tímhle jsme tam všichni pracují, jsme tam třeba teď vymysleli nějaký způsob, jak to tam obejít a testujeme to, jestli to přestuje k legislativu podobně. Ale takhle tam oni třeba všichni jsou. No a ta bába na tom butínku, ona v tom systému nemá žádný multimodální vyhledání, takže já když jí řeknu, že jdu ze São Paulo do Brazílie a tam prostě není přímý spoj, tak ta bába si pamatuje, že přestup je prostě v nějakém jiném městě, tak jako to dá jednu jízdenku, druhou a je to. No a proto tam třeba zaškolení toho člověka třeba trvá 2-3 měsíce. Jo? Možná, že ta moje zkušenost byla jako trošku jako horší, ale spíše z těch všech společností, co tam tohle provozují, tak takhle fungovali všichni, který jsem viděl.
A prostě myslím si, že to jako je špatně, že tam ten prostor pro ten vizrach je, protože nemyslím si, že je dobrý, aby si to člověk dělal v hlavě, a když máme na to takovýhle super jako software. A děkuju, další otázka. Já se chci zeptat, když předpovídáte to zpoždění těch spojů a potom obyvatelé tam jdete tu nejpravděpodobnější variantu, tam jdete tu nejoptimálnější a třeba nejpesimističtější? No, tak my se tam snažíme nechat nějakou jednoduchost, takže je to spíš tak, že ty varianty, které my jsme o nich přesvědčení, že nejsou dobrý, tak mu rovnou vyhodíme. Jo, ono, na jednu stranu, jako se dá říct, že ten pokročilý uživatel by jako možná chtěl jako vědět víc. Na druhou stranu, aby ten produkt byl úspěšný, tak my jako chtě nechtě musíme cílit na ten mainstream. A ten mainstream jako se nechce moc ptát a nechce moc přemýšlet. On chce to dostat takhle na talíři a prostě chce jako vědět, co je pro mě dobré. Jo, takže takhle nějak s tím pracujeme, ale je to taky věc, která je v plenkách a prostě hrajeme si s tím. Ono obecně taková ta problematika toho, že ten grafový algoritmus mi něco vyhledal. A je to matematicky, jak říká náš vyhledávací tým, to jsou sami matematici a shodou okolností mají kancelář v Brně, tak prostě ten algoritmus udělá něco, co je matematicky geniální a jako je to správná cesta, ale prostě logicky ne. A my hledáme zase algoritmy, které jako do toho vnesou tu jako lidskou část a prostě to, když to člověk vidí a řekne, no tohle přece nesmysl, tohle, proč bych to dělal, proč bych jezdil takto. Takže je to tohle taky jako docela zajímavá disciplína, která s tímhle tím hrozně souvisí, aby jsme těm koncovým divatelům to očistili od tu špínu. No. Děkuji, další otázka z publika. Tak dáme přestávku na 4 hodiny a budeme začínat Jirkou Kozlem před 15. hodinou. Děkuji.